121 se hlásí do služby. Potvrzujeme 121. Očekávejte adresy. Jste Spartan? Já jen abyste mi nevystoupil, pokud jste sešívaný. Třeba mi někdy zavolejte. Můžeme probrat, jak je to s tím štěstím. New York, New York. Neotáčej se. Proč taxikáři? Ty tu intimitu nevnímáš. Jsi jenom ty a tvůj anonymní zákazník. Jsem jenom já a řidič. A ten řidič mi patří.